Takže vážení a milí, já vás vítám opětovně u Spidermana roztříštěné dimenze po minulé eskapádě s Deadpoolem, který mě totálně rozkrešoval a nechybělo málo a šel by do kvíti. Se na něj vrhnu, ale trošku později. Dneska vás chci informovat o tom, děkuji moc krát za zpětnou vazbu na YouTube, že na Twitteru máte takový menší herní plán, co budou za streamy v průběhu tohoto týdne cca plus minus ty dny. A abyste věděli, děkuji moc krát za tweetnutí, za paleček, za like. Další, co jsem chtěl zmínit, tak zítra mám narozeniny, tak bude premiový, ne premiový, ale prostě bude stream, kde si můžete se mnou zahrát. Budou tam mobilní hry, budu hrát i Dimensional Raymana, prostě co je uvedený a co není uvedený, jako v herních, v mobilních hrách, takže budu moc rád, jestli se zapojíte. Jinak, pro YouTube, vy, kteří se díváte, tak tyto hry uvidíte jenom tady, anebo je pak uvidíte v premiéře. Děkuji moc krát za dva lajky u kopání vlastně sundávání z hory hlínu. Pojďte, bo už mám zase nervy. A já bych se měl do tohohle pustit, ať něco stihnem. Samozřejmě po tomhle bude ještě echo, budu pokračovat dál a pak bude Alien Colonies Marine. A prostě vetřelec. Tak jo. Mám to dneska přenastavený, tak jsem zvědavý, jestli to nebude zlobit. Přeji vám krásný večer. Akorát ty loadingy by nemusel být dlouho. And here he is, bedeviled and bedraggled, drowned but not out, the myth, the legend, the non-mutant superhero! Do villains find me this annoyingly talkative? Don't answer. Alright, ugly McEvilstein, you're about to get canceled. And cut, that's a wrap! Great show, everybody, great show. Here you go, kid, you earned it. Thanks. Hey, fair is fair, right? BTW. What's the big deal with that thing, anywho? Well, it's a long story. Basically, it gives bad guys extra superpowers, so I have to... Wait a sec. This is a prop! Oh, candy bar! I'm gonna get a candy bar! Next crackle chop! I love this! Finally, someone to laugh at my jokes! Hey, what's green and makes noise? What? The incredible honk! Kill him. Zapte ho, tak jdem na něj. Jsem to zapomněl, že to bude trošku složitý. Musím se vyhejbat a musím ho sundat co nejrychleji. Byl bych rád, kdyby ho sundal na poprvý konečně. Minule jsem se potrápil docela dost. Yes! I'm totally holding out! You think this is level up? Ajajaj. Já si vůbec nehlídám hápka. Pobí to trochu, no. I feel so good, it's uncanny! Tak první kolo mám za sebou. Nedáme žádnej Hilton. Oh, dead! You are like industrial strength, those are crazy. Look, this is coming from the guy. Tell me, any celebrity, living or dead, who would it be? What? And why would you smooch a dead celebrity? That's just gross. Yes, bro. Spinning gun strike! At least put up a fight! No, you'd be like the most smartest person I've ever met. If it were opposite day. Fuck! Okay, it's like I just made a whole can of spinach! No, dokončete to se mnou, no.
Nej! Druhý kolo mám za sebou. Fajn, už jsem skoro mrtvý, já jsem si nedal pozor teďka. Nedal se to nějak ještě nastavit, takže bych zkusil stáhnout rozlišení. Možná já zkusím ještě přehodit, třeba to pomůže do jiného okna. A nebo to snímat přímo přes obrazovku. Tak partikly. Opa. Off. Teďka se tam musím dostat. Teď normál. Ale to na lov a uvidíme, co to provede. Snad se to projeví v klídku. Prčic. A je to asi. Ne tak, no tak, kule. Ty jsi ale sičák jeden. Já jsem zapomněl, že už pokračujem. Jo, já tam, nesmíš tam zůstávat. Jak novinky pod streamem, který se mám... Dneska se vám zjednodušuje, co nejvíc to jde. No to. You're a few clowns short of a circus. No, tohle to docela trošku zlobí, no. Pojď ty, babičko. No, ale nemám rád u něj. Mě se vere třeba za půlku. Focus on one of them and wait for him to get cocky. Deadpool, go to bed school. I'm gonna say this, but you're actually making me miss Electro. It's like I just ate a whole can of spinach! Oh, punch, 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 punch! Attack! Ay, caramba! I got you, Dean! Do prčicka, mám já utíct. Dobře, teďka mě můžeš chytit. So much wrong. Please put up a fight. Ne, hochu. Oj, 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 už mu moc ale nechybilo zase. Hope is lost. All I need now are... Focus on one of them and wait for him to get caught. V prvním kole co nejvíc. Nejlez mi k tomu plotu. Se nepovedlo. Greatness, thy name is... I got you, Dean.
say this, but you're actually making me miss Electro. Hej! Koukej do chatu. Tam vždycky běhnu. Focus on one of them and wait for him to get cocky. You do like the smartest person I've ever met. It's like I just made a whole can of spinach. Ne, Deadpoole, co mi to dělá? Come on! That one just greatness. My name is fuck. This cannot be. Back to normal. Oh, není normální, ano. Focus on one and wait for him to get cocky. It's like I just did a whole head of spinach. Surrender, Carlet. Nevzdávám se, ani náhodou. Jseš tady. Yes! I'm totally poking out! Inquiring minds want to know, how come I'm beating you so easily? Oh, I feel so good, it's uncanny! I'm really impressed at how so much of a company is. It's like I just made a whole can of spinach! Somebody skipped over. Greatness, thy name is dead! Škoda, že jsem teďka schytal. Spinny gun strike! You gotta move him! Okay, greatness, thy name! Tak mi tam aspoň nelez. Spider-Man. Jste nějak porazen. Ale vymizni. Deadpool, go to bed. Zrovna svědí no svážení. I got you, thief. Somebody skipped over the. Ale kde jsi sebral ten granát? Jasně jsem ho sundal. Uvni! Hodnej! Focus on one of them and wait for him to get cocky. Doprčic. Teďka mám zhruba stejně jako on. Greatness,
thy name is Deadpool. Pour mayo on your knuckles. Greatness, thy name is Deadpool. Ty vole, jak stíháš házet ještě granáty? Okay, I'm a flip-flop. Uhni, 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 uhni! Ne, prosím tě, vyhni se, dělej, teď mám teďka šanci. On to srovnal. Dobře, teďka by tady snad měl být už možná jenom jeden. Je pěkně podal. Je to tam, vážení, je to tam, děkujeme. Ish, messages. Vrátil jsem mu to i s úroky. You get a high rating for that. Aren't they all? Just one thing. How do I get home? Teďka ukážu celý čas, dvě hodiny. To je husté. Mám tady nějaký menší problém. Tak. Možná to nebude zlobit ještě víc. Tak, Deadpoola máme za sebou šupáka. Byl těžký fight. A je škorpion. Tak půjdu škorpiona. Dám si to na hard, ať si odpočinu. Od minule. Já na normál. Hard. All public eye units in the vicinity report to 121st and Lex. One of those fragments Alchemax is looking for has been found. Units 94 and 98 en route. All units be advised. Alchemax warns that the fragment may attract freakers or other. Doc! What is that thing? Don't move! Hands where I can see them! That can't be good. Kron Stone. I didn't even like this guy when he was human. Uh-huh, you didn't say the magic word. May I please have the... Don't shake your tail at me when I'm talking to you. Security breach. Security breach. Sorry, click... Ale moment, já se vám pomlouvám velice. Security breach. Security breach. Hned to bude, omlouvám se velice. Security breach. Security breach. Well, isn't this just ducky? Blow him away!
Ježíš, co ty seš zač? Ty seš ten škorpion, co? This might take a while. Lobo, co tu děláš? Teďka na začátku, já jsem se probugnul, to je dobrý. Bring it on. Jo, on má tamhle... Ne, to jsou moje hány, jo. Vision makes everything seem slower. This could keep becoming easy. Silný, jak ho mám porazit. To jeho rakety, že jo? Tady budu bušit do něj. Je to ale... Jsou auta. Security breach. Se neunavíš, co? Threat level 7. Na tohle nevím. Kostky na něj poletit nebudou. Feel my fury. I'll take care of him. Přičetlo, no? Threat level 7. Come get some. Security breach. Dej mu pořádně. You? Got your nose. Kolik vás tu je? Ne, tamhle je škorpion, to byl jeho poskok. Fajn. Dobrý věděl. I heard something. Cover me. What the freak are these? What the fuck? You don't know what. Breach warning, sector 84. Available units to sector 84. Intrusion detected. Intrusion detected. Go again. I don't think so. Security breach. Já musím oběhnout. Pojď z toho rohu. Alert! Illegal genetic mutation at large. Citizens are advised to use caution. Opa, Goku. Alert! To je zdržovačka s ním. Alert, I can't catch a break. Konečně. Tak, i kam to bude dál? You're not getting away! Reloading! Alert! Tady to asi exploduje, řekl bych. Co od pice? Co děláš? Co děláte? Oh, I am good. Za něj nemůžu dostat, já tam nevidím. Pápko, ty vole. Come on, what do you got? Jdu, ne? Pojď sem. Pojď mě za sebe. I don't think so. Plechač jeden. What punches? Konečně. Tak, kde se mi to otevře? Nebo, aha, relax, tady. This won't hurt a bit. Uh-oh, I lied. Scorpion eggs. Co to je?
I didn't realize the accident that mutated Kron changed him enough to lay eggs. Fuj, to je humus, to jsou nějaký. Dobře, dveře. Hele, pavouk. 9 vajec. Dí mi jedno. Spider-Man is also at large and should be considered dangerous. Ježišmarja. Get back! Ah! Get away from me! Oh no! No! Jsou dobrý vejce. Myslím, že líbí. Kyselinka. Now! Bring the shirt! Others is followed! How can I get those doors open and follow Scorpion? I bet those scientists can help me. Okay, this is getting twisted. No. Oh. Okay, tohle na ně bude fungovat. To tak vypadá. Jo, to funguje úplně skvěle. Jeden mrtvej. Ne, oni se pořád budou líhnout, co? Jsem se měl co nejrychleji dostat nějak. To je kudy. Musím rozstřelit toto. Ne, tam se to nechtěl hodit. Kde je ten šupák? Tady jsou vojáci, to je fajn. Jo, a tady mám někoho zachránit. Oh, not bad, if I do say so myself. Běž dolů a provětraj se, prosím tě, už konečně. To je vejš. Kde pak je? Na něj hodím kyselinu, to bude dobrý. Se mi nebude chytat ovšem. To nefunguje. Jau. Zachráněnej, to je parádní. Já mám vodní stěl. Ano. Teď mu to nevadí. Tady. Tady zůstáň a nic nedělej, jasný? Kam ses vypařil? Nemusím ho chránit. Potřebuji jednoho. Wow. A ten je kde? Kam až popraskaj vejce. Přesně tak. Mám
If I can get the scientists to those consoles, they can open the doors. Ještě po mě budeš střílet. Jo, ale funguje to na ně. You have to save me! Dobrý, zachráním tě, neboj. Dobrý stříček Spider-Man. Watch out! Mě zajímalo, kde jsou další pavučiny. No, tak není tady jen tamhle. Pavouci. Watch out! We should get to that console. Neboj se, dostanu tě k ty konzoli, ano. I'm so glad you saved me. A moment, please, so we can work on this. Tak a teďka je mám chránit, fajn. I can't work under these conditions! Being attacked by mutant insects negatively affects my concentration! Control! Keep them off us! We'll get the doors open, but not like this! Stop! I can't keep working like this! They're dead to an insect! Boss! Já to nemůžu otočit, to je ten problém. No, we can't open the doors while we're being savage. Mám to trvá, já už bych to měl otevřený, kdybych to musel vylomit. I'll keep digging it out, you keep taking it. I can't stop them. Just a moment. I have one more thing. Get those things out of here so we can work in peace. Jakých je tady moc? Help! Somebody help! No, we can't open the doors while we're being savage! Leave me alive! Jak vám to ještě dlouho bude trvat? Relax, this won't hurt a bit! Uh-oh, I lied. Get away from me! Stay away! See ya! Keep them off us. We'll get the doors open, but not like this. Forget you an insect. Listen up. Konečně. Tak pojďte, šupáci. And for you. Listen. Ne, tam se nechtěl, dobrý. On mě něco střílí. Tam se mi moc nechce, tady to bude bouchat jako, že jo. Intrusion detected. You're all about to get struck speechless. Hey, Webface, come and get me! Some for you. Máš to. Ty vole, další, jo? Jaj, to je vejbu. Kde jsou nějaký vajíčka, jak si otevřeme? Ah, tady. Nechal jsem tady zde něco? Ne.
fight, sure. Scorpion, I want that fragment. No! Scorpion, dej mi ten fragment a bude to všechno v pohodě. The power in that thing. It's dangerous. This, I'm dangerous. Monster! She promised. She who? Who promised? Kron, listen to me! No, you listen! Smart lady, sick get rock! Bring her rock! Promised, make me human again! Human! Who? What lady? No! Wow, počkej, počkej, já nevím, já jsem ho nikdy nehrál, takže... Já vím, že se budu muset vyhnout tomu... ubránit se, jo? Moment. Ty můžu něco koupit. Kolik mám? 44 000. Tohle... Vy ty mimo cesty nepomůžou, co? Vyžen regen. To mi hodí. Regenerace. Když to nazvu já sám. Jak je 44 834 přesně, mám pavoučích peněz, nebo jak bych to měl nazvat. Vítraž, takže tohle to rozhodně koupím, no tak. To za to dáme. A ten regen si koupím. Ty hápka by si mi hodili. Great listener, and my hourly rates are quite reasonable. No, no, no! Jasně, až mu to zasekne, jo, jo, jo. Send you to grave! Oj, oj! A můžu jít na druhou stranu, ne? Za mnou půjdeš? Are you upset about something? Just a feeling, I guess. You will need to dislodge Scorpion somehow. Put somebody down. Aje, ty pomocníčky si tady, jo. Gonna put somebody's eye out. Pěkná potvůrka teda. Já jsem mohl použít na něj, že jo? Try using the eggs to dislodge Scorpion. My eggs! Rip him to shreds! Jsem mu nevzal. Nezdrhne. Teďka nevím. Devour his flesh! Great, weather forecast. Acid rain.
I don't think I like your attitude. Oh, Dokerčic. Jdeme na tah. Trváj zase. Takže jsem udělal blbě. We call a timeout. No, dáme si přestávku, ano, přesně, pojď. Já se k němu včas nedostanu, že jo? No, jasně. Tak pojď, už to vrhej. Ne. Just hand over the fragment and no one gets hurt. Admittedly, it'll be less interesting, but that's a small price to pay. Jaj, karamba. A je to jasný. Přibej co nejbliž, teďka si počkám, až to navrhá znova. Mně stačil šnápnout. Jseš hodnej hoch. A ti zdrhnu. Co ty na to? No, co ta bouchu vážení. Takže repec, jo. Pěkná vyhejbka, ale další se nekoliv. Hand over the fragment and no one gets hurt. Admittedly, it'll be less interesting, but that's a small price to pay. Já se potřebuji naučit to vyhnout. Páku! Jsem se vyhejbal. Tak pojď. Chci sázet vejce. Myslím jedny. Ne? Naštval. Tak
Ježišmarja. You will need to dislodge Scorpion somehow. Já nevím, kde jsou, já nemůžu schodit. Well, at least you got a positive attitude. No, jak to, že to nešlo? Rip him to shreds! Netrefí kvůli tomu, že ho nesebral. To je fajn. Dobrý vědět, ne? Acid rain! Just hand over the fragment and no one gets hurt. Admittedly, it'll be less interesting. Let's go! Zdrhni, tak. Could we call a timeout? Ještě se mu naklep. Vše dobře. Teďka budeš útočit po zemi. Ty vole! To bylo jako co? Tohle bylo velice zákeřné a ne fair play. Tak pojď. Could we call a timeout? Ale ne. To je teďka. To je škody, vážení. Já ho nevidím. Dobře. No tak ho nebouchej takhle pitomně. Tak slowly. A je tam. Ní čtvrtka za mnou. You seem upset. How to bully? I'm gonna make him pay for that. Just as soon as I can move. Look who we got here. Ah, oh, shock. So sorry, hey, Bo. Sorry. Tu ještě někdo? Jsou všichni pryč? I think I'm about to have visitors. Do something. Oj, kopačky. Here we go. Nic je zachrání, to je hrozný. Security threat level elevated. All appropriate security personnel respond. Já ji nemůžu položit. Spider-Man, stop them! Stop them! You have to save us, please! Vyvolá, takhle to neutlučuju. Sorry.
Spidey, help! Oh, Spidey, help! A oni další umírají. Look out! Je to vykládací depo. Jo, tady je... To musím rychle, tyjo. Tady nikdo není. Tam jsi to poslal. Ježiš, vás tady je. You're done. To je hodně pitomá mise. Snažím vás zachránit, nevidíte? Emergency lockdown has failed. Spider-Man, stop them! Stop them! I don't think so. Spider-Man, save me! Stay cool, I'll get you. Ty kráso. Jsem je rychle dostat, jo? You're totally awesome. Dobrý, jeden si byl zachráněný. Spider-Man, here! Here! Everything's good now. I'm here. A vylez tam. Nepak ti tady. Emergency in Hangar B. All personnel, please respond. To je další problém. Run! Run to safety and send me some help! Kolik jich musím zachránit? Thanks, Spider-Man. Run, run to safety and send me some help. Emergency lockdown has failed. Spider-Man, stop them! Stop them! What are those? Oh, you don't look so. You're all right. Relax. Pojď. You're my hero, Spidey. You're okay. Now get going and find some help. To je nestihnu všecky, ne? Security system failure on all levels. Security threat level elevated. All appropriate security personnel respond. Ještě jeden. You're my hero, Spidey. Get to safety and call for help. Relax, I'm a hero. Do prkeny, ohrady. Ale tamhle dole. Spider-Man! You're all right, so relax. Snad mělo být všechno, ne? Emergency in Hangar B. All personnel, please respond. Yes, Baku. You're my hero, Spidey. Get out of here and call for some backup, okay? Okay. Všecko chápem. Vy jste se zachránili, což je super. Já to tady teďka prošmejdím aspoň. To bylo 6, 7. Sector alarm. Sebral zkušenosti. Máme ještě někdo? Jsem nezachránil. To je dobrý. Neboj se. Teď se ti neublíží. Když aspoň jináči. Security threat level elevated. All appropriate security personnel respond. 7 ze 7, fajn. Teďka budu moc dál. You're my hero, Spidey. Tam mohl zkusit běhnout, že? Send me some help. Nicely done. Hey, Big Green and Oviparous! I'm not done with you! Listen, you think you're a freak. Okay, you are a little on the freakish side, but I'm a freak too. I mean, look at me. I'm lucky I don't shoot webs out of my butt. Emergency lockdown. Mi, že tady není žádná pavučinka. To je zas křeky tamhle. Really get off on destroying public property, don't you? Tak pojď. To je děsný. Emergency lockdown has failed.
přesně jak jsem typoval. You're out of your league. Kde to je? Ježišmarja! Tam nemůžu zase trefit. Já to sebral a není to vidět. Kurník. Hey, come back here. Let's discuss this man to scorpion thing. Be sure. Ty kousek. Kam tamhle nějaká zábava, ty jo. Oh, oh, hello. Oh, not bad, if I could say so myself. Did you see that? Veselo, hoši. Emergency in full speed. All personnel, please respond. Dobrý, trvá to déle, ale dá se to. Come on, díky. Musela se protáhnout, to bude masáž, že? What's up, Tiny? Není dobrý mezi těma vejcema. Proč vždycky nevezmeš to vejce? To se mi nelíbí. You're done. Emergency in progress. Tak tu raketku byste mohli použít na ně, ne? About friggin' time. Oh, you don't look good. Já jdu dál, a to prdím. Security system failure on all levels. Security threat level all appropriate security personnel respond. Já jsem tam měl zůstat. You said a woman sent you after the threat. I want a name. Ah. Oh. Všechno? Můžu odsaď? Jdeme. They're all over the place! Clear the landing zone! We can't stop them! Keep firing! Keep firing! Look out! Watch your right! Behind you! Game changer, man! Game changer! Come on! You started the hot dog eating contest without me? Thank you.
zachráním kejhák a ty mě budeš zlobit. Obou já dolů nechcu, vážení. What, did it have anybody bigger? Co mě to má v hledáčku? Dej mi to! To nepotřebuješ. Oh, big fella. Čo zase uhnout. Nevěnu. Co já tady dělám? Já můžu jít dál? Ne. Jeden K.O. Watch your flank! Prči, doši! Nothing hurts him! Come on, kill him! What? Enough! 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 Shock, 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 shock! Na. No, teďka letíme dolů. Fajn. Tak vyhejbání, jo. Tohle je Iron Man style. Lord, this is your hideout, isn't it? This is where you were running to. You just wanted to... Yes, I am a rock to lead. Be human again. Who is she, Kron? Who put you up to this? I'll search you as green and yellow. And arms so shiny and many. Shiny arms? What? Metal? No more talk! You tried to stop me! You die. No, I am. Mám radost. To něco bude. Hola. Jsem hodnej. Hodnej buď. Ale no tak. Kde je? Kde fakt seš? Rip him to shreds! On vždycky zdrhne, no. Je to moc bezpečný, koukám, nebude. Hej! Hej! On mi zdrhnul. Já jsem kyselinu plácneš, co? Kde pak seš? Hej!
Don't take this too hard, but spitting acid isn't really something you do in polite company. Vrháš zase. Jau. Hoši. Logo. Jo, ty mě spoileruješ. Co je s tebou? Jednoha. Jeez, take a chill pill. We call a timeout. Dej si pauzu, ano. Já musím nějak sundat, ale jak? Nejde! Jeez, take a chill pill! Toho to ještě budeš chlusat. Něco musí bejt. To tady máme pro upgrade, jo? Se podíval. Hele, Spider-Mane. A to nahoru nejde až. Don't think this too hard, but spitting acid isn't really something you do in polite company. Musím nějak sundat z toho. Tady jsou vejce. To bylo těsný. Teďka to bouchne a dostanu hit, že jo? Ne? Vždy mu nalož, tak hodnej. Tam drháj zase. Byla dobrá volba toto. Ne, ty mě zatloče do země jak... Jak hřeby, pojď. Jeez, take a chill pill. Tak, pojď. Kde? On je zase nahoře. To je super. Tohle to je smrad. Pojď mi sem ty vajíčka, prosím tě. Netrefil. To jsem neměl dělat. Uhni. Nemám žádný regen. Pryč. Acid rain. It's too hard, but spitting acid isn't really something you do in the light company. No. Tak pojď od znova. We call a timeout. Jo, teďka to nejde. Ah!
se courá. Hej. Yo! You're done! No. A něco jsem mu sebral. Pak se ti nelíbí. Do prčic. Tak pojď. Jestli ještě dole, ne, není. Jo, je. Já to stihnu vytáhnout, vado. Au! Ne, vyskoč nahoru! Fajn, paráda. Jeez, take a chill pill! Tohle je dole, ne, není ještě. Musím uhnout. Dokud to nezničím, nemám zátek. Je tu jeden, takže by to šlo. Jo. Tak rychle k němu, pojď, dělej. O tak, ty jsi to nalíčil na mě, to je jasný. Pojď, pojď, pojď. Look, you want to talk about it? Great listener, my hourly rates are quite reasonable. Dešim, šupáci. No zase dolů. Ne, on je zatlouk úplně do země. Tomu nemám utíct. Tam ani nevidím. To jsou tu tři a moc mu nechybí. Pojď, už to zapíchni do země, no. Don't take this too hard, but spitting acid isn't really something you do in polite company. Ne, prosím. Poslední osvážení teďka. A fakt brutálně. Nedá se s tím nic dělat. To jsem mu moc nenadal. Tak
tohle, jestli dám, tak jsem borec. Takže jestli vidíte, tak tam mám mini čárečku. Tak pojď. Takže tady jsou ty šupáci. Tam jde po mně, že jo. I don't think I like your attitude. Já na něj nemůžu teďka útočit. Já mám nějaký regen. Třeba je škoda. To vyrovnaný. Já nebo on. Co si to dovolit nemůžu. Je hotovo. Sorry, Kron. If there were any other way to help you change back, I would. But this is bigger than either of us. Congratulations, Spider-Man. You've retrieved another fragment. This day is yours. Yeah? Then how come I feel so bad about it? A není vyrobený v Kanadě ani v Číně. No. Takže pana Škorpiona bohužel, nebo bohudík, mám taky za sebou. A což je zhruba tak půlka hry, ne? Tak kdo mi tady schází, kde to je? Já to nechám na normál vážení, zlobte se. Za hodinku. Půl byl docela rychle. Jak vážení, další věc, o které vás můžu přesně informovat, omlouvám se na svoji občasnou mluvu, ale... Fortnite mi nefunguje. Monster, a sadistic circus geek who grew to love the taste of raw flesh, like his namesake. Call him Adrian Toomes, call him Vulture, call him whatever you want. I'll always call him the bastard who killed my uncle, and not just killed. Po update to prostě přestal fungovat. What's the matter, Toomes? No humans around for dinner? Can't escape me, coward. Mi neutečeš, jo? Tak to nejde. To mě musel vidět. Tak teďka bych to chtěl udělat na stealth. Malý moment. Je nikdo není. Na střeše je. Koho hledám, že jo? Tam nemůžu, aha. Další za rohem, ale ten by mě mohl vidět. Les. Sure I will, you mangy freak. Kurej, tenhle si mě nevšimne, že ne? Nebo tam pěkně, tak. Zajímavé, že jak to ukazuje.
Nesmíte na světlo, no. Zatím dobrý. 4 z 5 sundání, aniž by mě někdo viděl. Máme zlatý pavul. Teďka ne, jo. Potřeba někam ale houpnout. Pak je. Už odešel. Neskákej mi nahoru, já chci pro toho pavouka. Fajn. Yeah, okay, sure. Tak, jde pryč, ten nebude v pohodě. Ty dva. Tohle jsou nejlepší, tenhle ten je podle mě nejlepší z toho celý. Tady můžete jít celou dobu stealth. Tam je ten upír. More vultures trigger men. Don't worry, Mr. Toad. Drops in. Máme hlavního upíra. Vultures flown the coop again, but he's not getting away. Nežeš mi spadneš. Pojď tady, bo. You can run, Vulture, but you'll never escape me. I'd rather do a Spider-Man than Vulture any day. On by nevzal toho vepředu, to by byla katastrofa. Fajn. Pojď se, pojď se, pojď. Pojď se. Ne! To je škody, to nesplnil kvůli tomu. How did we lose that webhead? Spider-Man escaped again. No, tam nikdo není. Já nemůžu sebrat ani jednoho. Ugh, that guy freaks me out more than Spider-Man. Tak když vám to sklouzne, no. To vezmeme odsaď, aby ho mohl vidět, ne? Je daleko všecko. Za chvíli do hvězda, že se to půjde ochu. Vážení, přesně vám můžu říct, který, kolik je teďka zpoždění na piči. Minutu. O minutu. Aspoň to takhle ukazuje, když se dívám do Streamlabsu a tady na to. Asi ještě jednou prosím tady na kalandr. Yeah.
Hey, I see him. The spider guy. On mě viděl. Já se nechám zabít. Tak střílej, dělej. Já chci mít 100%. Jsi blbej? Dělej, zapňa. I love a good scrap. Okay. Tohle on není mrtvej. Tak, když mě nevidí jeden, vidí mě druhej. Jo, pojďte, já to přisměl. This is not what I foresaw. Bylo schválně, jo, vážení. Já jsem se nechal schválně vykuchat. More Vulture's Triggerman. Já chci mít čistý štít a tohle na stovku. No, tohle vezmu rozhodně. Ten už odletěl. You can run, Vulture, but you'll never escape me. Ta-da. Chtěl jsem moc u sebe. Dělej, to zadu. No, teďka by to chtělo tamtoho. Ten mě neuvidí, že ne? Ne, ten je moc daleko. Up. Don't let the bed bugs bite. Pojď si pro to, pojď. Jenom co projdeš. Na ně počkám tady, protože tamhle by ho mě mohl vidět jeden. Jak to, že jsi mě viděl? I'll dish it out all night. Jak bušit do prázdného pytle. Teďka už to na schvál nebylo. Si ho všimnu, jak ho tahá nahoru, že jo? To je jasné. More Vulture's Triggerman. Magdos. Dé, to podělal! Pojďte, no. Já to podělal. Takhle ne. Já vím, že mě nesmí vidět. Tak minuta to není, já jsem koukal špatně. 49. Asi 3 vteřiny. He's not getting away. Not from me. You can run, Vulture, but you'll never escape me. Nemůžu ho dát. Nejde, pojď. To viděj. Tohle bylo perfekt. Teďka tohle, tady pojď. Nejdříve zalepit pusu, ochu. Tady byl dneš zářivka, aha. Já jsem na světle dopělu. Třetí. To čtyři. Tak tady vysí jak spodní prádlo. No a teďka tamhle toho. Padla mi svačina. Ach bože. Piky, piky. Ona se asi jen tak neotočí, co? Počkat. Zkusím takto. Takto. Do prčíc, kam jsi to skočil? Fajn. Zažehnáno. Není, nevidím, on se tam chytnul, blbě. Tak pojď.
We done yet? Už si domluvil. On odletěl až do Afriky, nejspíš. Ale kam jdeš? Kde je? Tady nikdo není. Hele, otevřený dveře, pozvání zadará. Hey guys, don't suppose I can get a glass of milk? Sorry, pal, but I got something here that'll get you good and hammered. I'm gonna stop. Hele, tak tady nemám kam utýct s ním. To je fajn. Come on, what do you got? Kill him, to ani nefunguje. Tak. Oho, dobrý ho. Pojď ty, holčičko. I hate spiders. We done yet? Ten si doufni, tak. Aj. And some for you. Ne, teďka z... To když zničí všechny sloupy, spadne to? Whack! To mě zajímalo, pojď si bouchnu, pojď. I'll kill you. To nespadne, ale aspoň máme prostor na hraní, hochu. Nebo aspoň ty. Jo, zašla do země, ať už to zlobí. Dobrou noc. Hele! Here's some for you. Hey, no hitting. Tak. Granáty máte, jo? Chlapíci jsou trošku jako, jako rys. Pálko mě tam. To co tam děláš s tou baseballkou? Je, jo. Pojď odsaď. Aj, losose, nebude Fortnite. Fortnite je rozbitý. A dám test, jak bysme to aplikujeme. Prostě to nefunguje. Na Twitteru máš informace, co bude ještě za stream. Tak já si dolezu pro pavouka. Ty vole, hoši! Jste mě viděli? Jak je to možný? Tohle je podle pse. Tak mimo světlo. Wow. Tak, pěkně zalepit. Ne, zlobil. Tady to jde. Já nesmím na světlo, jo, já vím. To půjde. 7 vteřin. To mě uvidí, že jo. Vždycky je zalepit, pokud možná. Hele, už tady mají reflektory. Tady cesta dolů. No já se nemůžu odlepit, já tu musím nejíst jako krysa nebo šváb. To je. Hm.
čekám, až to přijede. Jak mě můžete vidět? Vedle, hoši, vedle, tam už nikdo není. Tak to sejmi. Jak mě ho zalepuje. Jen co je pravda. To je pasáž na... na budově. Čili je určitě ze spoda, ne? Jsem jednou zalepil. Takže když to prolezu tudy... Dobrý. Vulture seems creepier than usual. Yeah, and that's saying something. I didn't think anything could scare him. He's usually the scariest thing around. His breath always stinks too. Yeah, what's that guy eat? Never seen Vulture like that. He was sweating bullets. Yeah, and anything that scares a guy like that scares me. The spider wants to muscle in on this action. He's messing with the wrong gang. I'll fill him full of daylight. It's nighttime. Same principle. It doesn't sound as good, though. A film full of nighttime? Exactly. See, this is why we're just goons. Because we have stupid discussions like this. Reinforcements, huh? Take down every thug in this town. Shoot him down! Keep an eye on him! That's all she wrote. Here's some for you. Oi, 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 oi. Leoši, jaký by vám nezáviděl? Tak co po mně? To je všecko. Takže je to všechno. You don't look so good. Půjde dovnitř. He's too fast for me. Je, ty tady ještě? Co si to dovolíš? Počkej, já nebyl připravený. A už jdou další. Oh, I love a good scrap. Whack. Já jsem chtěl udělat tohle. Nechte mě to udělat. I love a good scrap. To jsou šupani. No, mě umějí házet, fajn. Pojď sem, chyťo. Pojď z toho kouta. Roznožka. Něco? Ne. Co? Oj, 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 oj.
Tuhle postavu, vážení a milí, vůbec neznám. A nevím. Jak a co s ní? Ale jediný, co musím, tak uhejbat. To by nemusel být těžkej. Kam drháš? Jo, já vím, že budou Velikonoce, nebo už byly, ale... To pochop. Teďka mi budeš drhat? Počkej, a nemůžu to... Jasně. He seems intent on staying in shadow. Já nevím, co s ním. Použít světlo. Jo, on to pak položí. A kde je další lampa? Kača, kde seš? Někde nahoře, to jo, tak já se tam nejoupnu. Pojď, pojď, vem to! Pozíme se. Dobrý. You make my skin crawl. Zdrhnul. I'll slice you open. Jdeš nahoru, že jo? Jasně. Padej dolů. Remember, Spider-Man. Vulture hates being in the light. Tak si posvítíme. Karamba, ty vole, tak co já tady? Jasně, v pohodě. Dobrý, jsem mimo kole ještě, což je super. A on je někde tamhle, ne? Jo, už ho vidím. Pojď tam. Se tam chytit. To je vůl. Je. No to je vůl. Tam nemůže chytit. Tak vyhopkáme takto. Jsem dobře nebo jsem blbě? Tam seš. Sure, I get the rock, you get life in prison. You don't know who you're messing with. Oh, I know. I just don't care. Let's see you do this! To je zase záchrana rukojmích, nevíc civilistů nevinných lidí. Jak tak koukám. Were you always this wrong in the head? To je easy. To vlastně, ale nebude to easy. Já musím zít zezadu. To je sprostý, jíte. Se mi moc nepovedlo. To je vrtvola, jasně. Spider-Man.
starých vás je. Tak kam to vezmem? Jsem. Oh no, the other left. Nemůžeš se tam jouknout, že jo? Vylez na tu budovu, nebo už se nemůže. To bych potřeboval. Ježkový oči. Silence, no. Krytě. It's him! Ty kráso! Better cheese. I can't die like this. See where he went? Nevidíš mě, vyvíď. Hey, no hitting! Where'd he go? Tam šel. Je, najdou. He's so fast. Where'd he go? Může bejt. Má podezření. Já se mu schovám tady. Not panic. Tak se mohl houknout i nám. I'll dish it out all night. Bad guy, silence. Corner pocket. Somebody do something. Anything. No, já pak vyzbírám. Chci vědět, kde je další. Tady, tamhle. What's happening? Jsou tři. I got money. You want to make a deal? Please. Tak jo, hokusy pokusy. Great power, must. That's all she wrote. Padala, jako kdyby ho vzal ze zadu z nosních dírek. Moc nedá steltovat. Třeba být na ty budově, pak by to šlo líp. Wow, it's him! Oh my god! Tadní stopa byla zjištění tady. Nebudeš svítit nahoru, že ne? He'll turn up. Keep searching. Hledám, hledám, no tak hledej. Já se tě mezi tím podám. Takže že na tu budovu to už nejde, ale přitom by to byla výhoda, jo? Pak, když to půjde tudy. Ale na to světlo by to mohlo jít. Ty ne? Tak je to fakt na nic. Ale to bych chtěl moc, že jo? Vy? Počkat, tady plastry. Na lampu se dostanem. Tak, dobrou noc, Ochu. Nesej. V pohodě. A už se otoč. Že jim není divný, že už tam nikdo není. Chtěl mít kamaráda, ho tam polepit. Gotcha. Tak kde pak je ten civílek? Not panicking, not panic! People to save all around here. Buď. Tak jsou dva. Jsem přilepené. Trošku nechutné. Tam ještě jeden a tady ještě jeden. Já půjdu na toho nalevo. Tak
to nešlo předtím. Ty mají kabely, tady to bude jednodušší, to budu jak na špagátu, tak možná. Si s tím jak chodí. Se bude otáčet, to nestíhnu. People to save all around. Tak ještě jeden, prosím. Nějak moc daleko, hochu. Pojď. Říkej, že já budu muset seskočit. Asi jo. Looks like I got the drop on. Si vezmem hezky prachy. Že já jsem na ty blbý budově. Jo. Nechci. Tady můžu dát sem. To někdo uvidí, ne? Jedna osoba. Půjde odsaď, to by bylo fajn. Tady mají... And all Osborne's guys, we wind up working for the Vulture. Could be worse. Could be working for Crime Master. Right, you heard stories? Oh, I hate stories. What do you think happened to Fancy? Ten mě uvidí. To je jasný, dělej. Jsem to běh do světla. Dobrý Yoshi. Dobrý Yoshi. Všichni na jednom místě, což je... Ne, nejsou. Tohle nejdřív zabalit, jo. Jonesy! No tak, Jonesy! Keep looking for him! Hey, that wall! Ty vogo! Nuts! Vláda! Pull the clean sneak! Díky piky, pumprdlíky, ty oni o mě pořád vědějí. Nechci líst. Rock. Rock? Serious? No. This is one of my famous world-renowned jokes. No. I found him! Máš dalekonosnou baterku nebo co? Dobře, koukejte kolik mi se střelil. Tak se rychle vrátí na ty pozice, já musím na tohle. Could be working for Crime Master. Yeah? You heard stories? Oh, I hate stories. Ten stojí tam. Ten je tady. He's scuffed Crime Master's two tones on accident, so Crime Master gave a pair of cement shoes. Now Fancy Dan's backing on that. Nechci být přilepenej. Dá se jim od nejřív tohohle, že? To nejde. Taky už vrací, jo. Ale tohle by mělo jít. That'll shut you up. Sleepy time, scumbag. Dobrý, ten sem nejde. Ale na mě jde světlo, což je... Že by to mí. Jak jsi mě mohl vidět? What's happening? Who are these guys? Yeah.
konečně. Don't let him get away. What the fuck? You better let me go. I got something for you. Hey, vezmi ho, ale já ho vzít nemůžu. And some for you. Go! You can't die like this. A odletěl. Jsi byl zachráněn. Teď já odnesem. No, to je až tamhle. Paráda. Jak se usmívá, co? Na něj, kluci. You wanna dance? Let's dance. Bude se tancovat. Krabicovaná. Mě dotknul to. You guys put the thug in thug. Keep your eyes open. Wow, you fucking move like light. Stop it. That's it. Přerušili mi komba, protože tam byly krabice. Teďka se přerušili. Kde seš? And some for you. Bad guy, corner pop. Tak pojď. That's all she wrote. To není ještě všechno určitě. Jasně. Ahoj, hoši. Jsme se dlouho neviděli. Přídaná, já si tady vyčistím prostor, já vím, že je to zlouhavý. Vím, to nic nedělá, nejspíš. I can tell you to pick on someone your own size, but I don't see any gorillas around. Say uncle. Ne, tak se to vyčistíte sami. Hoši. Pojď. Ty chceš určitě bouchnout taky. Ty si počkej. Teďka je řada na tobě. I want you to lie there and think about your mistakes. Finally. I'm closing in on him. I can feel it. If I know Vulture, he'll go higher and higher, like a bird. Je to potřeba ukončit, jo. Víte na jeho řadě. Eggs and bacon. Care for a drink. Welcome to hell. Vítej v pekle. A karamba. Víří taky hořej, ne? My god, there are other people in here. You maniac. What have you done? Že vážení, já to na chvilku stopnu. Pokud hraje to 35 minut, jsou to 2 hodiny. Zkusím ho jednou. A jestli se mi to podaří ho teďka dokončit, jinak bych si to nechal na příště, protože streamovat ještě echo. A hlavní hrdinkou se dostanu dál, už jsem se dostal dál, ale zajímá mě ten příběh, protože je to zajímavý, ty mechanismy, ty hry. Takže ta hra reaguje na vaše podněty, což je Spider-Man, help me! Zajímavé. Tam ho mám odníst, jo, tamhle.
Spider-Man. Jsou nahoře. Tady hajzlík zapaluje a já nemůžu nahoru. No. Hajzlík Tower. Tak počkat. Kudy to jít musí? Teď já polezu. Já nic nevidím. Poušny praskaj, ty vole, jak jste kudy. Když taky nemůže. Ty ne tady. Si mě zachrání, než skoří ta hora. Než skoří ta věž. Ale jak? Ne. Dva jsou tu schody, ano. Ne. Jasně. Je to. Je pak máme človíčka. Ty veš? Tohle asi nebude boj, možná že bude boj s bosem. To je docela sype, to ty lidi. Ještě mi řekněte, že mám sníst na... ...dolu. Jak mě tam dostanu? Jo, jasně. Tak uteč. Já se dostanu tady. Začmuzený tady. Ty víš? Nej! Málem spadnul. Je ten civil ještě. Je nějaká... Kdo se tam tudy? Já ti rád pomůžu, ale musím tě nejdřív najít, holka. Kdy to nejde? OK. Pořád ty poušny neházej. Je ta baba. Tamhle. Vždycká, jak já se k tobě dostat. On hoří. On hoří normálně. To bylo těsný. No jít sem jenom donést. Jo, a příště si vem něco dobrýho nosím. Neříkejte, že se propadáš dolů. Je až nahoře a já jsem až dole. Fajn. You're going down! Tady si to vyřídím, ne? Nebo ne? Never catch me! Never! Nikdy? Jak to? When you're locked up somewhere dark and cold with bars on the windows. To je hvízdale. Na tebe nevidím jako. Víte si, jak to vybrvuje do toho ovladače. On mi utek. Tu je jeden. On si taky. To nepůjdeš, co? Takže tam někdo není další.
daj. Pojď pavoučku, lezem pozdě. Fajn. Ale hoši, nemůžete se dohodnout. No a tam je ještě další. Za týden vás policie sundá České republiky, pokud možno. No to trochu nemilý, Emily. That's enough out of you. So? What happened to everybody? This doesn't look good. Ah, to je ten poser, huh? Nic to nezůstalo. Ne. Jo. Tyrole. Je další pavouk. Tak se skoč dolů. Takže tady máte dalšího pavoučka. 8 jich tady je celkově. Dobrý vědět. Kdy jsi mi to otevřel, ty šupáku? Čupáku, najdu tě, až si dám šopáka. Tady? Jak se tu všichni houpají pěkně. Zamručel, vidět, slyšeli jste to. Tak pojď dolů. Otevřel jenom toto, to je blbost. Já jsem slepý. No jo. Tak nedá se nahoru, ne. Světla se mi moc nechce. A světlo je moc tma. Milášek. It's been calling me, saying me. Don't you hear it? No, of course not. It doesn't want you. I'm not scared of you anymore. I'm not scared of Osborne. I'm not scared of anyone. I have the rock. I have the power, and I'm going to use it now. No! I'm too late! Vulture! Where are you, you piece of trash? Ultra. Ultra tady není, ježiš, co seš zač? Vranakoj! Ajej. Je silnější než předtím. Buddy, you're strictly section 8. Fly the coop on my watch. I like to play with my prey. Yeah, aha. Jump, jump. Hey, boy, it's a dope deal. Section. Zuby, dojdi si k zubaři. I'm sick of your garbage. Oh, prčit, teď jsem to nestal. You give me the heebie-jeebies. Buddy, I couldn't make it worse than a tribe. Jo, ta sedla.
Oh boy! Ne. Teďka je nějaký jiný, já nevím, co mám dělat. Je tady zase nějaký lampy. Jaký překvapení, na to ti prdím. Au! Bolelo. Tak jak opici. Kde seš? Kde je za stole? Dej vogo! Zápalný lahvičky. You'll die now. Keep squawking, bird brain. Oh, it's a. I've seen you fry. I've seen you fry. And cheats. Ještě posera, normálně on zdrhá. Neměl ses mi chytit nahoře, co? You're off your trolley. You'll die now. Jde z dole. Buddy, you're strictly section 8. Ne! A gift for you! Ne! Ty on to neto prostě. Konečně. Klidně ať hoří, ale... Už tam není. You're about to feel a burning sensation! Zase je. You're about to feel a burning sensation! To dokážeš tak dobře házet, to na něj funguje taky. Ty se chceš drbát. Počkej, já tě hnedka poškrábu. We always this wrong in the head. Hey, bogo. To není dobrý chodit mu na blízko. You make my skin crawl. Tady po něm hodím nic. Musím uhejbat, vážení. Neposvítíš na něj. Nechce jít dolů. Jasně, znič mi to. You make my skin crawl. Bys byl taky na světle, ochu, bylo by to super. To nepovedlo. Ohni! Vole, ten nakládá docela. Máme dynamit, ale je nám k prdu. Fajn. Whoever rocked your cradle, overdid it. Padej dolů, hochu. Já chci sebrat bednu a on na něj zaútočí, je tohle normálně. Jo. Time to flip this bird. Tak a dost, teďka jsi vysílený. Moc nepomohlo teda. Jsi tady jako králík a já tady musím běhat jako v opice. Keep squawking, bird brain. A gift for you. Dej si ven. Jak se mohu dostat? Jdeš na světlo. Na tom druhým patře, že? Ne? Lampa! Konečně to udělal správně. A chlepej mu prdel tu.
Looks like I got a drop. Zmizel. Je dole, jo. Jo, hlavička, no, chudinko. Jsi na špatném místě. Hej! Ty rád hraješ, já taky. You give me the heebie-jeebies. Jo, zastunoval jsem mu tu lahvičku. A už vrháš kudličky. Tak já se zkusím dojít tady proto. Jej! Ale no tak, pojď sem. Tamhle. Ty neříkej, že zdrháš. Ještě to tady bouchlo! To snad ne. Ne, do ohně ne. Remember, Spider-Man. Vulture hates being in the light. Pamatuj si. Co se mám pamatovat? Jo, je tam. Ptáček jeden. On to asi upír přímo nebude. You're off your trolley. Ale do kelu. A fin. Já bych si dal muffin. You're off your trolley. Pojď, pojď, pojď. Ne! Děsně. This will finish you. Ano. Finish. Dokončíme to přesně. Tak běž dolů. Sam je radši. Ty vole! Dlouho nebylo. Překvapení, já to ti prdím. Ale máš to jako na Velikonoce. Au. Oh. Teďka se mi to musí podařit. Ne! Jo, teď dostaneš ty. Poslední šluku. Nebo ještě ne? Proč jsem silnej, vážení? Ty vole, mě udolal. Osborne's next. Tak další úlomek mamotovej. To je pěkný. Dvakrát zlato, jednou stříbro.
so far so good. Our web-slingers have triumphed over unbelievable odds. But there are still more pieces of that terrifying tablet out there. And something tells me the worst is yet to come. And voila! Excellent work, Spider-Man. Who says good help is hard to find? Now, just one more fragment to go, and look out! The rest of the tablet will be mine. Mysterio. It must be mine. You again? Why don't you go saw a lady in half or something? Hey, that was no illusion. You've underestimated me for the last time, Spider-Man. And this old crone will pay for your insolence! Recover the rest of the tablet for me, or this will be the last you see of her. Ah! Oi. Stop. I'll do it. This time. Just don't hurt her, okay? Hurry, Spider. The clock's ticking. Hodiny tikají. Spider-mane, pohni nebo ji zabije. Takže ještě mi zbývá, tohle bude ten rohatej. Doktorka, jo. To si nechám na příště vážení, já to takhle rád aktivuju. A nastavím si to na hard. Takže vážení, já to trošku pozměním, echo nebude, bude příště, teďka dám Aliens, Colony, Marines, no prostě Mariňáky, roku 2012 ta hra je, a zítra to asi já se s váma. All right, somewhere in this giant construction yard is the next fra- oh, well, this is a little too easy. Why did I say that? Out of my way! Juggernaut! Juggernaut? Yeesh, could things get any worse? I did it again, didn't I? Give up, Juggernaut! Silver Sable's on your tail! Get lost! Not a chance, Marco. My wild pack can track your every move. And for the bounty that's on your head, we follow you to the ends of the earth. I think I'll just let them play through. All I care about right now is that frag. Oh, come on! Juggy must have picked it up somehow, and he's probably too stupid to even realize it. Can't let Sable take him in before I get that fragment. All right, Spidey, think. Sable said something about tracking him. This'll buy me a little alone time with Juggy. All units! Juggernaut is moving fast to the east! Don't let him get away! Great! Now it's just him and me! Great! Now it's just him and me! Teďka půjde po mně. Once I get started! Oh, is that why they can't get Juggernaut? I totally get it. Tak já zkusím ještě Juggernauta. Pojď, jsi bagr. Hej, ten sloup mě tady vadí. What are you gonna do? Jump up and hit me in the knee? Rozbit to, no. No zatím moc těžký není, no. Ale potrápí určitě. Jo, teďka mi nandal, dobře. Já mu chtěl naložit a on mě vzal. Takže vážení a milí, moc krát vám děkuju, že přijdete, nebo že jste zkoukli, že jste zanechali komentáře po premiéře. A já jdu streamovat, samozřejmě neplatí to pro Twitch, já jdu streamovat, teda ve Třelce. Tak, echo si nechám na jindy.
a 14. Pokud jste se nepodívali na Twitter, podívejte se, pokud jste se nepodívali do Maserovy bandy, máte to tam všechno napsané, tak se taky podívejte, jsou tam informace i pro vás, hlavně ta stránka je pro vás. Mockrát děkuju a příště budu tady s Juggernautem a ještě jiný záporáci. Takže bye.